líčí na uhradiště, úkosti na každém místě. Slyšeli jsme těl hřímání, koupil pláč a naříkání. Čtvrtou hodinu spoledne, tu každá lidská tvář bledne. Viděli jsme, jak stříleli a hned knižnice hořeli. Holáni byli obývaní, pávaní právě kvůli onomu dlouhému kopí. Pijou koláři v hospodě, pijou pak tam ještě. Včera propili kladiva, dnes už propijou kleště. A u Jičína byla jednou z nejhorších bitev během prusko-rakouské války, která trvala přes 5 týdnů. Take it out.
na svatýho Petra. Přišla do Čech velká metla, Rusové se přihrnuli a českou zem zaplavili. Když mě radě čepnou, slyší, a už se postavili.